Ahoj, já jsem Maki a dnes vás vítám u nového videa a dnes si spolu zahrajeme Bee Swarm v Robloxu minihru. Je to o včelách. Natočila jsem už jeden díl, jenže bohužel Venda mi ho smazal, takže musím znova. Tam se vám to všechno vysvětlovala. Bylo to velmi náročné, ale v pohodě. No tak nic, mám už tři hvězdičky. Tři včeličky. Dvě už mám na dvojce a jednu mám na trojce, takže já mám krásnou červenou. Ty modrý jsou trapný. No ale jinak. Tohle je moje úl, vypadá trochu chudě a trapně, já vím. Ale jinak, tady máme shop. Medvědy z questy, to znáte u Vendy. A já tady mám teďka rozdělený questy, takže se rovnou na ně vrhneme. A prvním asi začneme tím prvním, takže budeme sbírat 1000 modrých kytiček. Začneme sbírat, doufám, že nám ty včely pomůžou. Modrý květ, jo, bude to trvat fakt sakra dlouho, ale tak nějak to zvládnem. Jo, ještě musíme sbírat tyhle ty přesně, jak tam bylo teďka to velký kolo, tak musíme tady taky sbírat. Máme zase tady v questu. Takže si budeme snažit. Už jich máme 5. No, nedivte se, že mám třeba červený nos nebo takhle, smrkala jsem, než jsem začala natáčet. Mám nějakou rýmu prej. A tak, není to nemoc. Super, to na celkem jdem rychle, takže jim líp pro nás. Jo! Já teďka, tyva, co to proč nemůžu? Já už mám plno. Tak to odestáme. Včelkám, nám to vezmou do úlu a budu dělat hezký medík. Jo, já musím ještě pak včeličky tyhle ty nakrmit, tak si pak hned nakrmíme jednu z těch modrých, aby se nám zvyšovaly. A máme, kolik máme medíků? Máme 609 medíků. Jdem jednu nakrmit. Ne, pojď sem. Ježíš, jak se krmějí. Já na to úplně zapomněla, jak jsem to hrála před týdnem. Myslím, že to bylo před týdnem. Myslím, že jo. Tak už člověk to zapomene. Tak jdem znova sbírat modrý kytičky. My jdem hned tady. Ne, já chci tu trojku. Ne, tak jo, přesně tohle. Zpátky to hodíme na questy, víme, kolik toho máme. Zkusíme se přesunout na jiný pole, prej tady, tady jich máme víc, tak to jdem sem, tyjo, proč jsem sem nešla hned. Běžte zabít. Já mám tady takový velký příšerky, a štěstí máme včelky, který ho zabijou, takže nás chrání. A sbíráme dál. A modrý to chci. Sbíráme o život. Jo, klikám jako magor, běhám jako magor, takže se nedivte, je to trošku ujetá hra. A my už máme plno, takže jdeme to zase vrátit hezky, musíme skákat, vlastně nemusíme, zase jsem skákala předtím. A nebo jak si jaký zaskáčem, já jsem skákala furt. To odevzdáme a už tam asi bude chybět jenom jednou, aby jsme tam zašli a budeme to mít konečně hotový. Aspoň questík budeme mít další a možná budeme a můžeme zase nakrmit, tak to dáme tuhle. A máme jednoho medvěda, ale já nevím, který ho. Jo, asi tohohle tady vzadu, tady je to už třetí medvěd. Tak až budeme mít zpátky tohleto, tak budeme odevzdat i toho druhého medvídka, aby nám dal nový quest. A asi to dozbíráme tady, rychle. Tohle chci. Tamhle to chci. A nic jiného. Takže už tam chybí kousek. A asi ještě 7. A máme to. Jdeme to hezky odevzdat. Takže jdeme odevzdat kvestíky. Tohle nemáme, takže jdeme k tomuhle tomu medvídkovi. A pak tady vzadu máme ještě tady ještě jednoho. Uvidíme, co nám dá, že si chvilku pokecáme s tím. Teda, já to číst nebudu. Že to rychle odklikáme, tady dostaneme novej. Ježišmarja, tak mě musím chodit neměla, dostali jsme toho mraky. A máme druhýho, tak si taky pokecáme, děkuji, dostaneme nový quest. Další 3. Ha, sakra práce, to je moc náročné. Že si koupila včeličku, anebo že jsme si koupili baťůšek. To je otázka. Koukneme se na baťůšky a koupíme si asi baťůžek, aby jsme měli toho víc. A nebo koukneme ještě na lopatky. Aha. To je sakra moc, tak na to nemám. Tak nevadí. 2200. Aha. Kolik tohle bere? 9, tohle mi bralo 2, 3 a... Tak já si to koupím.
A mám nůžky. Takže jste mohli vidět, co tam jakoby je zhruba. A máme nůžky. Ale tak jdeme na mushroom. Mushroom, tamhle. Vidíte, tady máme mushroom. Doufám, že to je ono. Jo. Jo, a tady máme další, já nevím, co to je. Ježíš, mě to ubralo. To je ta, ne, ježíš, jak se to jmenuje, beruška, že jo, teda mám pravdu, teda doufám v to. Za chvilku, jak tady koukám u tohle, tak za chvilku budeme mít i ten další quest, abych jsme jich měli 15, takže můžeme pak zase další odevzdat. Holky, vy jste nějaký pomalý, jako. Copak. Level up. Máme ještě něco? Oh, ty nakrmíme. Budeme krmit hezky. Si tam zatím dáme questy. A já mám, aha, plno zase. Jsem zase zaplněná. No, musíme si pak pořídit lepší baťoch. Tohle se furt vracet, tam, zpátky. Je čerpávající. Čelky a nakrmíme si tuhletu. Tuhle si nakrmíme. Aspoň už je máme hezky. A dáme ještě jednou jí dáme. Tak jo, už to máme hezky. Tak to máme nazbíraný. Krásných, teda ty houby máme nazbíraný. I když to byly kytky, ale byly tam houby. Odevzdáme si med, aby nám vytvořil hezky medík. Odevzdáme tady tomuhle tomu ten quest. Už jsme jich nasbírali 15 těch žetonů. A nemůžem si žádnou včeličku nakrmit. Nevadí. Teďka budeme hezky sbírat na asi modrý kytky. Asi modrý kytky si budeme nasbírat. Že nejdřív to odevzdáme, kolik mi už to místo vzali, tak já ještě půjdu sám hezky odevzdat medvídkovi. Tak si s ním pokecáme, načteme. Pokecáme ještě jednou a dostaneme další. Aha, další 3. Blbost. Neměla jsem tam chodit. tohle by mě celkem... Tyjo, co to je za zbrouka u tom? Tyjo, co to je za brouka? Vůbec nevím, vůbec nemám šajna. Ale vím, že takovýhle brouk je s tím takovým tím nosákem nahoru. Trochu jak jednorožec, nebo ne jednorožec. Nosorožec. Vím, že to má na obranu, ale vůbec nevím, co to je za brouka, jako. Že lidi, pořídila jsem si další včeličku, máme krásnou žluťonkou. Takovou rostomilou včelku. Konečně to vypadá jak včela, totočená. No ale už máme jeden quest další za sebou. Tak si nazbírám ještě kytky, ať to mám jako se s tím... Dostanu zase medík, že jo. A máme to. A půjdeme na ten třetí. Vůbec nevím, kde to je. Musíme to najít. Tak jsem byla poučena. To třetí pole je prej tady nahoře. A prej tady i další medvěd. Ale... A jo! A je to fakt ono. Je. Tady jsou dvě sakra. Zabijte je, nechte mě. Já nechci umřít. Umřu? Já nevím. Zabijte ho. Už je mrtvej, už. A, dobrý. To koukejte na tamhle to, kolik toho má. To je hrozný, taková armáda včel. Je, já už mám plno. Já vzpomínám, já si toho nekoukám, že mi to tady píše. Jsem si teďka všimla, jak jsme byli odevzdat můj nový medík. Takže místo sušenek jsme teďka dostali jahůdku. Takže to dáme hned tý žlutý, kterou máme jako první. Ježiš, koukejte tady na mafina, ten má taky armádu, ale tam ten má větší, takže tohle je trapný. Je, hele, můžu to někomu vzít? Můžu, co? Aha, to se může sbírat, co? Nevadí. Sakra, už tam nic není. Máme poslední quest, nebo spíše první quest z těch tří, co máme. Tak, začátek, že? Ha, tohle někomu ukradnu. Sakra, nemůžu. A tohle? Taky ne. Trapný. Teďka půjdeme odevzdat quest a pak se vrátíme, to nebo, ne, byl to tamhle ten medvěd. A pak si půjdeme koupit nový baťůžek, ať se nám toho vejde víc. A tak to byl tamhle ten. Ale to uvidíš, já jsem tam předtím mluvila celou dobu.
Fakt? Okay. Jsme u Bedvěda a všechno nečtem. Dáme si nový quest. A začneme... Jo, tam jenom jeden. Bombofield. Dostali jsme teďka od medvěda stříbrné vajíčko, takže si ho zasadíme, dá se tomu tak říkat. A máme červenou. To už mám. To nevadí. A dojdem si ještě teda nahoru k tomu medvědovi a jo, já jsem chtěla ještě do shopu. A pak už můžeme, máme 5 včeliček, takže už se můžeme projít nebo dostat do mezi, nebo... Je, to jsem nechtěla, jsem chtěla. Můžeme se dostat přes jednu bránu. Jo, to stejně. Přes jednu bránu, kde bylo potřeba mít 5 včel. A ty už máme, takže se tam už dostaneme. A můžeme si vzít nové questy od... Počkejte, vám to ukážu. Od této pandy. Tak jo, jsme u toho medvěda a vezmeme si teda questík hezky. Máme questík někde... Nemáme. Tak ještě jednou. Nám ho nedal, on si chce fakt povídat. Hrozný. Ha! Už ho máme. A tam zrovna půjdem. Jsem akorát tam toho je strašně moc. Nejdřív udělám těch 4000 a pak těch 17 a to musíme tady přes tu bránu, jak jsem říkala. A pak ještě jsem k té bandě hezký. Tak jo, už jsme skoro u pandy. Chcela jsem to celý obyt. Hele, ona šla zdí. Tak co to je? Chce taky procházet zdí, ať to mám rychlejší. A máme Ladybug. A teďka budem sbírat bambus. I když jsou to modrý kytky. Ale je to bambus. A zabijte to. A pak jsme dostali quest a musíme zabít jednu berušku. Budem brach. A počkat, tohle chci. A máme tady další, to chci taky. Market chce všechno. Baťušek už bude mít skoro a už ho máme plný, takže to odevzdáme, pak půjdeme ještě jednou a první quest budeme mít hotový. A ten jsme vzali u, jo, medvěda. Tam se pak vrátíme a skoro bude mít i hotový ten druhý quest od, vlastně ne, tam budeme chodit muset ještě asi 3x. No ale zkusíme zabít cestou tady berušku. Tady se zabijeme cestou berušku. Ať jsme brahové. Jeee, bysme dostali... Tyjo, my máme těch jahod. A tohle je taky asi něco podobného. Něco podobného, takže... Co to bylo? Co to bylo? Nic, ti to dala domát, nic víc. Aha, tak to bylo trapný. A tady hezky nakrmíme hezky včeličku. Aha, tady. A tím máme na trojku hezky. No, mám krásný 5 trojek. To je každý jeho sen. Tak jo. Jdem se sát vrhem včel, teda berušek. Jdem zabít jednu berušku a půjdeme pak zase na bambus, neboli alias na modré květiny. A pak odevzdáme quest tomu poslednímu medvědovi, co jsme zatím našli. Bečej. Ale tohle ti vezmu. A tohle ti taky vezmu. A jdem nahoru. Jdeme hezky nahoru a vezmeme si bambus. Bambusáci budeme. Lidi, můžu vám říct, že ta hudba, jako ta je tak divná, že je hezká. Taková jako hodně návyková, že byste u toho chtěli furt něco dělat. Taková, však to vysvětlit. No prostě divná. Asi jinak to nejde pojmenovat. Rozdáme teďka hezky quest těch, jak jsme nazbírali 4000 bambusů alias modrých květin u bambusáků a vezmeme si nový quest a pak ještě odevzdáme u toho čtvrtého medvídka u tohle. Tak ne, pardon lidi, tak to nebyl tam ten, byl to prej, jo, je to tohle ten první, tak to odevzdáme a asi pro dnešek to bude všechno, protože už jak tak koukám, natáčím to půl hodiny, z toho to vystříhám tak u mě tak 15 minut. Moc často nemluvím, já vím, ale tak, co se dá dělat. No takže děkuji moc, že jste se podívali, můžete zanechat like a uvidíme se někde příště, ahoj!